jeden výjimečný počasí, jenom se narodá, že je těžší doba na hrozný základ, pokud se postaví tady tam na hlavu do hráju, tak tady se dá stupňů vrat, vratit 21 stupňů, je 2 nebo 19 stupňů, to je na sobě a rady, a sobě to tak na hraně, ale nám to nevadí, no, je to taky prší a nemrzne, tak je to v celku jedno. A ty stále za zvědku, třeba poprosit musí mě asi přijde studistu do svojí zvědku, tak když si tu opravdu si stívat se vám tak nepráší. Máme tam několikanásobné mistry České republiky, máme několikanásobné mistry Evropy. Takže je tam situace o to zajímavější a uvidíme, jak se bude vyvíjet dnešní závod, tak vlastně potom o to 16. hodině vystoupí na vstupním kruhu a kdo získá tento má krásný pohár a diplom za umístění a také nasbírá nejvíce bodů do nového hodnocení, takže to bude poté 16. hodině. Já bych v tuto chvíli využil příležitost poděkovat všem těm, kteří se podíleli na tom, aby velká cena Mohelnice 2017 mohla proběhnout. Tady těm, kteří vzali sebe záštitu nad velkou cenou, kterou v tom vzal hejtman Olomouckého kraje, pan Ladislav Okleštěk a jiným hlavními partnery, jak se může toho číst, i Tamovil Tónusou 60, Logistik Ostrava, Olomoucký kraj, Pivovar Litovel, Česká pojišťovna, Motokáro Bruntál, MD Logistika AS Dašice, PAS, Zvátko, Zmanorany, také Vátejku, Vytou, Zmladče, no a také zdravotní a záchranné služby, která je přítomná tady v Olomouckého kraje, tak územního odboru policie České republiky, sboru dobrovolných hasičů z Leštice, kteří pomáhají v sekcích s tím, aby to tady fungovalo, aby ekologie nedostala na prach, aby bylo prostě, je potřeba tam, kde je potřeba, který když je potřeba prostě třeba vozidlo, po případě nějaké další organizační věci, které tady za to moc rád děkujeme. Ten, když se vy podíváte, tak tam máte už i termín šívat tedy Mohelnice 2018, to bude 19 a 20. května, bude to už jubilejní 10. roční, takže budeme rádi, když už to všichni děláte do svých poznámkových bloků, do svých kalendářů, ať už papírových nebo těch digitálních poznámků, že 19. a 20. května nemáte čas pro nikoho jiného, než jen pro patriota jediný tady v Mohelnici v Třinečeském Lomu. Pokud budete sledovat stránky, už je dřív, ještě nechci, to je samotné, ale to na tom Mohelnici, aby tady právě třeba jízdy, to zakačky, takové.